Vážení dámy, vážení pánové, všichni ostatní, vy Debatní deník, moje jméno je Tim a kromě toho, že se nám chystají slovenské volby, tak za 15 měsíců jsou taktéž i volby americké. A máme tu jedno z prvních videí, na kterých chci reagovat, konkrétně rozhovor mezi Donaldem Trumpem a Tuckerem Carlsonem. Donalda Trumpa jako bývalého prezidenta znáte úplně všichni, Tuckera Carlsona nezná tolik lidí. Tucker Carlson je, co se týče retoriky a názorů, mnohem radikálnější než Donald Trump, nebo aspoň byl, když působil na Fox News, té největší konzervativní, povězme, televizi. Byl potom vlastně odstoupil, ho vyhodili a založil si vlastní pořad na Twitteru, neboli platformě X. Jeho videa mají neuvěřitelný dosah. 176 milionů zveřejněno 12 hodin dozadu. Je to prostě neuvěřitelný. A kdyby vás zajímalo důvod, proč momentálně teď má tyhle videa takovýhle dosah, je protože za prvé je to rozhovor s Trumpem, ale za druhé, protože Tucker Carlsona aktivně sdílí a podporuje finančně, dokonce i Elon Musk. Takže tenhle rozhovor má velký společenský dopad, myslím si, že si to všichni užijete. A já vás poprosím, abyste dali like a odběr a možná i napsali do komentáře, jak to zatím budete vidět. Já samozřejmě rozhovor budu zastavovat, říkat nějaké svoje názory, takže pokud to chcete vidět bez jakýchkoliv komentářů, pusťte si to sami, já se k tomu samozřejmě budu vyjadřovat. Tak jo, jdeme na to. It's debate night, but we're not in Milwaukee. Pokud jste nepochopili, co řekl na začátku, it's debate night, but we're not there, nebo we're not in whatever název toho, v tu chvíli, co oni vysílali tohle video, tak v tu stejnou chvíli probíhala debata mezi ostatními kandidáty na prezidenta, to znamená republikánskými kandidáty, kteří se uchází o pozici primaries. Já budu teda používat hodně anglických termínů, když tak mě opravujte v komentářích. Jde o to, že momentálně se ostatní lidé taktéž hlásí na tu pozici. Asi nejznámější z nich je DeSantis, nebo bývalý viceprezident Mike Pence, a všichni těchto lidé se snaží porazit Trumpa. S největší mírou pravděpodobnosti se jim to nepodaří, ale oni, co udělali, je, že Trump prostě do těch debat nechodí a je to poměrně strategický tah, protože on ví, že všichni ti ostatní lidé se budou spojovat proti němu. Jako jejich hlavním cílem v tuto chvíli je porazit Trumpa, takže kdyby on šel do té debaty, tak by nejspíš prohrál, protože každý jeden člověk by do něj střílel. Tady je to tak, že on prostě má rozhovor s člověkem, který mu bude nahrávat. Mr. President, thanks for joining us. Thank you. Why aren't you at the Fox News debate tonight in Milwaukee? Well, you know, a lot of people have been asking me that, and many people said you shouldn't do them, but you see the polls have come out, and I'm leading by 50 and 60 points. And, you know, some of them are at 1 and 0 and 2. And I'm saying, do I sit there for an hour or 2 hours, whatever it's going to be, and get harassed by people that shouldn't even be running for president? Should I be doing that? And a network that isn't particularly friendly to me, frankly. You know, they were backing Ron DeSanctimonious. Jo, tady vidíte, když tak ty výsledky, jak to momentálně vypadá. Tohle je fakt jako úplně nejnovější. Takže Trump má 52%, druhý je DeSantis, poměrně dost stoupá Ramaswamy, nevím přesně, jak se čte jeho jméno, je to takový mladý, pokud se nepletu, opravte mě někdo, když tak, a potom je to Mike Pence a pár dalších lidí. DeSantis je na 15%. Je pravda, že pro Trumpa nedává smysl chodit právě do těch debat, protože by ho tam prostě všichni ugrilovali, což je zároveň ukázka, aspoň za mě teda je to ukázka slabosti, nebo prostě toho, že ten člověk do toho nechce, ale chápu, že strategicky to dává smysl. Takže tak. Just like crazy, and now they've given up on him. I mean, it's a lost cause. It reminded me very much of 2016. You know, in 2016 I went through the same stuff and had to fight them all the way, and then they became very friendly after I won, or just about when I was winning. But I just felt it would be more appropriate not to do the debate. I don't think it's right to do it. If you're leading by 50, 60, I have one problem leading by 70 points, and I'm saying, why am I doing it? And I'm going to have 8 people, 10 people, whoever made the debate, I don't know how many it is, but I'm going to have all these people screaming at me, shouting questions at me. All of which I love answering, I love doing, but it doesn't make sense to do them. So Trump se bojí otázek jinými slovy, jo? Probably noticed. Well, I did. I'm grateful that you did. It's interesting, though, because you spent a lot of your career in television. Yeah. You had a top show in television on NBC. But you don't feel the need now running for president to do television, obviously. Do you think television is declining? Well, according to a poll that I guess we just saw, it just came out where it's down like 30, 35%, but I think they were referring to cable. I think cable's down because it's lost credibility. MSNBC
or as they say, MSDNC, is so bad. It's so wrong what they write and what they do and what they say. Tadyhle je několik důležitých informací, které je zapotřebí dodat. Za prvé, Tucker Carlson vystupuje na Twitteru. Donald Trump má svoji vlastní platformu, na které on operuje, je to takzvaná Truth Social. Pokud se nepletu, a opět opravte mě když tak, tahle platforma se nedá stáhnout v České republice, platí pouze v Americe. A oni prostě mají tu svoji voličskou základnu na těchto platformách, momentálně Twitter už prostě není taková ta levicová bublina, jak se tomu říkalo, je to bublina právě pravicová, a nemyslím tím ekonomická, ale spíš taková ta kulturní, voliči Trumpa prostě, a pro ně dává smysl kritizovat a nějakým způsobem, jako, jak to říct, denormalizovat ty klasický mainstream média. Prostě tyhle ty rozhovory dává pro ně smysl a říkat lidem, že koukejte se na nás, koukejte se na Tuckera Carlsona, na Elona Muska a nekoukejte se na ty lživý a nepravdivý informace, které vám podnikají ostatní média. Je zajímavý to, jakým způsobem se Trump otáčí i vůči Fox News. Prostě Trump je velice známý tím, že diskredituje média, ale vždycky říkal, že Fox News je jediný médium, kterému musíte věřit. Fox News bylo prostě to největší konzervativní království na světě. A důvod, proč se takhle otočil, je protože Fox News poslední dobou začíná méně spolupracovat s ním a spolupracuje spíš s DeSantisem, případně jinými kandidáty. A to je kvůli tomu, že oni nemají kriminální minulost. Prostě ono je dost pravděpodobné, že v pátek anebo v sobotu bude zveřejněný první mugshot, nebo respektive fotografie Trumpa z věznice ve státu Georgii, protože je momentálně stíhaný trestně, a mnoho dalších kauz, který má ohledně nukleárních kódů či dalších věcí, a proto se prostě rozhodli, že budou spíš spolupracovat s jinými lidmi, kteří nejsou kriminálníci, nebo aspoň teda naznačování kriminálníci. Takže proto Trump právě tímto způsobem se rozhodl, že bude diskreditovat i Fox News a říkat, nesledujte klasický média, sledujte mě, Tuckera Carlsona a další lidi. You know, it's fake news, as I said. I think I came up with that term. I hope I did, because it's a good one. It's not tough enough anymore. It's corrupt news. You know, really what you do is called corrupt news, but somehow that doesn't play as nicely. But it is corrupt news. So you have MSNBC and you have CNN, who's absolutely doing no ratings at all. I mean, they're dead. But they're doing none because they don't have credibility. They really don't have credibility. Fox is way down, as you know. And the good old days are long ago. I will say this, it could come back, but they just don't have a lot of credibility. Tucker, you know that perhaps better than anybody. I think it was a terrible move getting rid of you. You were number one on television, and all of a sudden we're doing this interview, but we'll get bigger ratings using this crazy forum that you're using than probably the debate or competition. When you say there are people on stage who shouldn't be running for president, who do you mean? Well, I don't want to really use names, but it wouldn't matter too much. A guy like, I call him Ada Hutchinson. It's Asa, but I call him Ada. Why do you call him Ada? You know, I could tell you, but I don't want to get myself in a little trouble. But he's weak and pathetic, and I never understood the guy, never knew him. Tak, několik informací o něm, jo, když takže Asa Hutchinson 2014 presidential campaign. Asa Hutchinson je 46 governor of Arkansas. Valná většina lidí, která momentálně kandiduje na prezidenta v Americe, kteří získávají nominaci z republikánské strany, jsou lidi, kteří jsou představitelé svého státu. Protože pro tyto lidi je to pak jako mnohem jednodušší prostě mít kontrolu. He's an American attorney, businessman, attorney znamená právník, politik, governor Arkansas, člen republikánské strany, previously served as U.S. attorney, U.S. representative in 2 roles of the George Bush administration. Pracoval pro George Bushe. Takže asi tak. Neznám jeho politické názory, neznám jeho minulost, akorát jde vidět, že Trump prostě útočí na svoje ostatní kandidáty, což opět dává smysl. Už to začíná Trumpova klasika, která dřív aspoň mohla druhá strana přímo oponovat. Hej, a tohle přesně, jako mně přijde tohle fakt zajímavý, jak i přesto, že je to strategický rozhodnutí nejít do debaty, Trump je prostě srap, jako on prostě útočí na ostatní lidi, na platformě, kde nedostává kritiku, může si říkat, co chce, a pak se lidi diví, že prostě ho nikdo nebere seriózně. He was the governor of Arkansas, not a very popular guy. I don't know how but that state is such a great state. The people are so incredible in that state, and they love me and I love them. How does this guy get elected governor of Arkansas? But he's nasty always and has been. A guy like Chris Christie, the guy left with a
8%, think of it, 8% approval rating in New Jersey. Now he's running for president. And he runs solely on the basis, oh, let's get Trump. He's like a savage maniac. He's like a lunatic. And that's all he talks about. His poll numbers are very, very low. Pavel Beneš, debatní deník, můžu ti poslat do domčený článek New York Times výsledku té debaty, je tam víc všech ostatních republikánských kandidátů. Ježiš, to bys byl hrozně hodnej. Prosím. Ano, já to hned přečtu na streamu. Kdybys mi to mohl poslat třeba na Discord, tak by to bylo fakt jednoduchý, jenom mi tady napiš zprávu, ahoj Time, máš to tam. A pokud nemáš Discord, tak mi to hoď na mail, který máš v popisku snad úplně každého mýho videa. A jenom mi tady připomeň, že to mám na mailu, abych se to otevřel. About 2%. What's he like? You know him well. No, I've been friendly with him over the years, but I couldn't give him a job because I just never trusted him very much. I was just never one of his people that really trusted him. I never gave him the job, and that's one of the reasons. A máte pravdu, ono to je vlastně jiná barva vlasů. On měl vždycky původně nabarvenou takovou tu žlutou paruku, nebo whatever it was, prostě kterýho se všichni dělali srandu. A teď je to taková silver, no. Nevím, jestli to bude tím, že je to, jak to říct, osvětlení nějaký jiný, než na který je zvyklý, ale je to hustý. Reasons he feels so hurt and so betrayed. And I understand that. I really do. I understand it, but I never gave him, he wanted to be different things. He was looking at different elements of the administration, and I decided just I didn't want to do it. And now I'm glad I did, because you see, but we had some great people. I had great people. We'll have even better people if we do this, because now I know Washington. Before I didn't know Washington. But guys like Bill Barr were terrible. I mean, they were, I would say, Bushies. I say Bill that Barr? with respect to the Bush family, but they were Bushies, and just it doesn't work out for us. It was clear, this is kind of far afield, but it was just interesting. I read Barr's account of his time. He wrote a book about it. Tak, jenom kdybyste chtěli vědět, o kom se teď baví. Bill Barr, myslím si, že mluví o tomhle člověku, já neznám žádného jiného, o kom by mohli mluvit. Byl v období Trumpovy vlády, nebo prostě Trumpa jako prezidenta, tak byl, pro boha, co to byl, State Attorney General. Já nevím, jak se překládá tahle pozice do češtiny. Čeština, ruština, zkusím aspoň rusky najít, ale já reálně nevím, jak se to překládá. Generální prokurátor. Prostě generální prokurátor, nejvyšší státní zástupce, ano, děkuji moc krát. To je skvělý mít tady právníka v chatu. Každopádně, United States Attorney General byl prostě v té době. Oni se potom brutálně rozhádali s Trumpem, ale neuvěřitelným způsobem. Ale předtím je Bill Burr, nebo Barr, velice známý tím, že on vlastně obhajoval Trumpa a byl dokonce kritizován tím, že i přesto, že je nejvyšší státní zástupce a má fungovat jako nezávislá role, tak vlastně spolupracoval s Trumpem na různých jeho skandálech a snažil se ho obhájit. Takže tak, dalo by se říct ministerstvo spravedlnosti. Jo, to je jako dost podobný. Kdyby existovalo něco jako ministerstvo soudnictví, tak by to bylo možná blíž, ale vlastně tohle je, o čem se oni baví. Jo? Budu takhle postupně překládat nebo doplňovat informace. Right? His autobiography, and in it he lies about Jeffrey Epstein's death. Clearly lies. Do you think Epstein killed himself sincerely? I don't know. I will say that he was a fixture in Palm Beach. Yeah. I don't know what Barr said about it either. I have no idea what he said. What did he say? He killed himself, probably? He said he killed himself and that they were going to do this investigation. They never did the investigation. It's never been public. Well, and they hid it. And why are they doing that? And clearly Barr knew. But why would Bill Barr be covering up the death of Jeffrey Epstein? OK, vysvětlím, co se děje. Tohle je jediná věc, kterou jsem věděl, že bude probírána v debatě, protože si mi to teda, nebo debatě, tohle není debata, to je prostě jako rozhovor, kterou psali lidi na Twitteru. Prostě Jeffrey Epstein je tato osoba. Já jsem schválně našel jeho fotku s Donaldem Trumpem, nech je to aspoň trošku vtipný. Tahle osoba nalevo. Je to nebo už je mrtvý, multimilionář, který byl strašně známý tím, že znásilňoval děti. A čím je ale, jakože ono hodně lidí znásilňuje děti, ale tento konkrétní člověk zval multimiliardáře a nějaký známý politický figury, aby spolu s ním jezdili na jeho vlastní ostrov, jo, jakože můžu dokonce napsat, že Epstein Island, jo, prostě měl svůj vlastní ostrov a na ten ostrov lítali malí děti a on je tam prostě znásilňoval. A je poměrně zajímavý, kolik lidí tam reálně jezdilo. Jeffrey Epstein Flight Logs Names.
nevím, jestli to teda najdu, ale prostě mezi mnoha různými lidmi, kteří lítali na ten ostrov, tak je i Donald Trump. To bylo docela velká kontroverze. Každopádně, Jeffrey Epstein byl odsouzen, skončil v nemocnici a pokud se nepletu, těsně poté, co byl odsouzen do vězení, tak umřel. Jo? Pokud se nepletu, tak se oběsil. A teď ono poměrně velká část, není to Trump Jr., hele, nevím. Jo, pozor, nejsem si jistý. Tady někdo se ptá v otázku, co znamená, to neznamená, že znásilovat děti, Lemao. Samozřejmě, že to neznamená. Jako, to vůbec nic neznamená, jenom to ukazuje, že Trump byl kamarád a blízký přítel s člověkem, který na svém ostrově znásilňoval děti a zval se tam lidi. Jo, jako, není to, jako, je důležitý tohle uznamenat, jo, jako poznamenat. Tady Lukáš píše, že Epstein nikdy nebyl odsouzen. On byl teda jakože trestně, jakože stíhán ve vězení a tam teda umřel. OK, to je zajímavý. Pak teda myslím, že umřela i jeho manželka, která tam dohazovala lidi. Já si nepamatuju přesně, jak se jmenuje, možná to mi někdo napsat v chatu. A tak no, takováhle situace tam vlastně fungovala. Další známá osoba, která tam spolu s ním lítala, je Epstein, a teď jak se jmenoval? Prince Andrew? Jo. Je to prostě královská rodina a oni dva teda jako byli v tom jako v neuvěřitelný konfliktu a vědělo se, že jsou blízcí kamarádi a dokonce jsou jako nezákonný odposlechy jejich rozhovorů, který se nedají použít u soudu, ale pokud si je poslechnete, tak reálně víte, že člen královské rodiny tak trošku ošahával děti a to ještě říkám jako velice milé. Pokud se nepletu, tak královna ještě dokud byla živá, tak ho zbavila titulu, nebo zbavilo ho pozice královské rodiny kvůli tomu. Takže tak. Můžeš poslat, prosím, co přesně byste chtěli poslat? Pokud myslíte ty hovory, tak to už musíte dohledat sami. Já vím, že o tom je Netflix dokumentary. Pokud chcete na Netflixu, když dáte Jeffrey Epstein, tak tam najdete hrozně moc informací o něm, o jeho spojitostech a tak dále, tak dále. Takže opět, pokud vás zajímá tahle tematika, můžete si to pustit, ale tam jde o to, co on se ptá, jo? On říká, že oni píšou, že Jeffrey Epstein didn't kill himself. Prostě obrovská konspirační teorie, a to je, že Jeffreyho Epsteina někdo zabil a jako taková ta levicová konspirace je, že ho zabili kamarádi Trumpa a všichni tihle konzervativní lidi. A na druhou stranu pravicová konspirace je, že ho zabili třeba lidi z Clintonovy rodiny, protože Clintonová rodina taky byla s ním přátelé. A teď je to konspirační teorie ne protože je to fake news, ale protože nic z toho není dokázaný. Všechno je to prostě jenom ve vzduchu. A je to taková velice populární konspirační teorie mezi různými lidmi na Redditu, na TikToku a tak dále, můžete se najít obrovské množství jako informací. Štěpán Vávra se ptá, věříš něčemu z toho? Tam nejde o to, jestli bych tomu věřil nebo ne, já říkám, že je to jakože kind of irrelevantní pro mě, protože já prostě dokud nemám nějaký informace na to téma, tak se mu prostě jako nevěnuju, nezajímám se o to a nevím přesně, jak to funguje. Já prostě jako chci vidět víc čísel, chci vidět nějaký důkazy a informace. Myslím si, že existuje důvod, aby nějací bohatí lidé zatajovali tyhle informace, a kterým se nejspíš ani nikdy nedostaneme, a je to škoda. A ukazuje to, kolik velice bohatých a důležitých lidí v politice se chovalo způsobem, jak se chovalo, ale že bych dokázal konkrétně říct, tento člověk zemřel tak a tak to jako si netoufám. Tak jo. Bill Barr didn't do an... Umřel v zadržovací vazbě před jakýmkoliv soudem, právě proto je tolik konspirací. Okay, už tomu rozumím. Investigation on the election fraud either, okay? He said he did, and he pretended he did, but he didn't. McSwain, the U.S. attorney in Pennsylvania, Philadelphia, said Barr just wouldn't let him do it. It was crazy. Barr became so petrified, so frightened of being impeached. We're going to impeach him. I don't know if you remember it. Yeah. It's not a big moment in history. Slovo impeach znamená odvolání většinou nejvyšších politiků jako prezident. But they said, we're going to impeach. You know, they play a much rougher game, the left, the lunatics. And they were going to impeach Bill Barr, and he was petrified. Now, how do you not get impeached? Don't do any of this stuff. But he didn't do the job there. I don't know what he did with Epstein, but possibly he didn't. Do you think it's possible that Epstein was killed? Oh, sure, it's possible. I mean, I don't really believe. I think he probably committed suicide. He had a life with, you know, beautiful homes and beautiful everything, and he all of a sudden he's incarcerated and not doing very well. I would say that he did, but there are those people. There are many people. I think you're one of them, right? But a lot of people think that he was killed. He knew a lot on a lot of people. He was killed.
You think so? I think the closer you look, I'm not a conspiracy person at all. I believe. Jenomže tenhle člověk je strašně známý tím, že neuvěřitelně protlačuje konspirační teorii, která se jmenuje Great Replacement. Já mám o ní celé video na YouTube, který si můžete pustit. Je to velice zajímavý, protože to ukazuje, jak běžná konspirační teorie se může dostat do mainstreamových médií. A tam nejsou žádný důkazy, nic, jo, prostě. Takže velice doporučuji si když napustit. Everything I hear. But yeah, the closer you look into it, I mean, the Attorney General of the United States, your Attorney General clearly lied about the Epstein death. Yeah, and he was. Why? He was certainly. It wasn't well done. They had no cameras. They had no anything. Everybody was sleeping, and you know, a case could be made. Look, I'm not going to get involved in it, but I can tell you, a case could be made either way. But it certainly wasn't the most well-run place. So the reason I'm asking you is I'm looking at the trajectory since 2015 when you got into politics, you know, for real, and then won. It started with protests against you, massive protests, right. Organized protests by the left, and then it moved to impeachment twice, right. And now indictment. I mean, the next stage is violence. Are you worried that they're going to try and kill you? Why wouldn't? Tohle je úžasný. Já vůbec jako... Přijde mi strašně zajímavý, jak ten rozhovor vždycky postupně přechází z témat, které jsou emocionálně zabarvený, ale zároveň i tak, aby to jako evokovalo lidi potřebu to jako vidět, sledovat a být jako nahněvaný. Prostě první věc je konspirace ohledně Jeffrey Epsteina, která už je stará. Vůbec nevím, proč tím začíná rozhovor. Jako úplně jako random z ničeho nic. A teď se přisouvá k tomu, že teda levice organizuje proti němu protesty. Jako samozřejmě, že byly obrovský protesty proti Trumpovi a během těch protestů se často i zapalovaly auta. Jako ano, to se dělo, nikdo nepopírá. Ale úplně nechápu jako tu stylistickou formulaci, až mi to udivuje. Wouldn't they try and kill you, honestly? They're savage animals. They are people that are sick. Já teda jako levici nemám rád, ale být bývalý prezident a nazvat levici ve státě savage animals je teda jako next level, holy shit. Sick, really sick. You have great people in the Democrat Party. You have great people that are Democrats. Most of the people in our country are fantastic, and I'm representing everybody. I'm not just Republicans or conservatives. Right. I represent everybody. I'm the president of everybody. But I've seen what they do. I've seen the lengths that they go to. When they make up the Russia, when that's exposed and they go down, and Barr should have gone after them, and other people should have gone after. And they did very late, because the Durham report came out. It was fairly good. It could have been a lot tougher, I guess, but it was fairly good. But it explained how corrupt it was. I'll tell you who did a great job was the Inspector General Horowitz. He did a phenomenal report. You didn't have to go to Durham. He did it on Comey and on, I guess, McCabe and some others, and it was a vicious, it was basically a true report, how bad they are. But these people are sick people. These are people that I think they hate our country. You want to know the truth. When you see open borders, when you see these policies that they have. To mě zajímalo, jestli on si myslí, že ankapové a libertariáni, kteří mají rádi otevřené hranice, tak jestli je taky považuje na levici. Prostě if left is pro, já to miluju, to je skvělý. And so many other things, it's so sad to see. You know, we have a country that's very fragile right now. I've never seen, I will say, look, I ran in 16, which was 15, but I ran in 16, election in 16. I mean, hodně lidí actually nenávidí, let's be real, stačí se kouknout do Hasanova chatu. Jako, samozřejmě prostě levice má tendenci, už jako historického vývoje těch názorů, nesnášet národní státy. Já jsem jakože ekonomicky velice pravicový člověk. V Americe bych na levico-pravicovém spektru byl asi levice jenom kvůli tomu, že oni jako nemají úplně ten kompas jako kříž, ale mají jenom jednu rovinu, takže bych asi na ní stejně skončil nalevo. A je to taková ta nenávist vůči nenutně hranicím, ale spíš jako státům a konceptualizace té moci, což dává smysl, že potom nemají rádi Ameriku z toho důvodu, ale on to vlastně hraje čistě na takový ty kulturní rovině, prostě, že správný patriot miluje Ameriku a miluje to, co dělá jeho stát, ale oni to hrozně nedodrží konzistentně. Takže já dám třeba krásný příklad. Když Amerika zaútočila na Vietnam nebo do Iráku, Afganistánu a tak dále, tak právě taková ta levice byla jedna z těch prvních, která začala říkat, hej, tohle je špatně, prostě jako ne, nemáme rádi Ameriku, protože nemáme rádi imperialismus.
A oni říkají, prostě to, co dělá Amerika, je zlo, proto ji nemáme rádi. Ale třeba v případě podpory Ukrajiny, tak všichni tihle lidi jako Trump, jo, on tam třeba zmínil teď Rusko něco, on nejspíš myslel právě ty dodávky zbraní Ukrajině, tak pro něj tohle je něco, co je selhání Ameriky, prostě špatný věci, akorát on z toho vyvozuje závěr and I still love my country, because I'm a true patriot. A je to taková ta prostě jenom jako snaha nabalit ty voliče, mít v pozadí americkou vlajku, nic jiného to není. And there was tremendous spirit. In 20, there was even more spirit. We got millions and millions more votes. You know, it wasn't even a contest. People said, well, what do you think of 20? I said, we did much better. We did. You got to base it on the number of votes. We got many more votes in 20 than we did in 16. But the election was rigged. It was a rigged election. But jo, tak Trump doteď říká, že ty volby jsou nespravedlivý, nepravdivý a tak dále. Samozřejmě tohle všechno je už vyvrácený milionkrát. Dělali se různý přepočty, dělali se různé analýzy, nic se nenašlo, vůbec žádný informace. A pokud se nepletu, tak právě ten soud, za který je teď stíhán v Georgii, což je americký stát, tak je stíhán kvůli tomu, že popíral, nebo jakoby, popíral, ale že inicioval, jakoby, jak to říct, nedemokratický proces. Asi takhle bych to nazval zatím. A co mi přijde strašně zajímavý, je, že ono se vlastně neví, jestli Trump reálně je tak blbej, že nerozumí, jak se počítají hlasy a nechápe to, že prostě prohrál, protože je narcis a ego, a nebo jestli ten člověk prostě jenom lže, aby vyhrál a přesvědčil svoje voličskou základnu. A ono je zajímavý, že ten soud v Georgii, nebo respektive ta celá ta kampaň, tak je postavená na tom, že byl líknutý jeden hovor mezi prostě lidmi, kteří byli právě v Georgii, pracovali tam a ním, a on se snažil přesvědčit o tom, aby přepočítávali hlasy, aby nedůvěřovali těm volbám a tak dále, ale ono reálně z toho hovoru to vypadá, že Trump je prostě fakt blbej a reálně netuší, o čem mluví. Takže jako já nevím přesně, co se stalo, jestli Trump jenom to je geniální jeho plán nebo ne, ale ty volby nejsou skorumpovaný, vyhrál Biden a Trump akorát jen může pochopit, a jeho voliči taktéž, že prostě ne vždycky vyhrává tento člověk. And with COVID, they use COVID to cheat in a lot of different things, and we have so much on it. It's like so easy. But we had judges that didn't want to look. We had people didn't want to get involved. They called you, he's a conspiracy theorist if you say anything. Štěpán Várva, existuje fakt 100% důkaz, že to bylo legit? Pozor, žádný důkaz až na implikaci není 100% důkaz, takže technicky vzato nemáme ani důkaz, že země je kulatá, jako by the way, ale jakože tam jde o to, že každý jeden pokus kohokoliv, nech to byli politici, odborníci, akademici, jakákoliv prostě jako typ instituce se snažili přepočítat ty hlasy, tak vždycky došli k výsledku, že to bylo správně spočítaný. Prostě tvrdit, že ty volby jsou nekorektní, znamená neřídit se reálnými informacemi, ale tím, že co si myslím nebo v co věřím. I have never seen spirit like there is right now. Even coming down here, just the people on the road that are just absolutely going crazy. And the reason is, I think they like me, and I know they love my policies. I hope they like me too. You know, a lot of people say they don't like me, but they like my policies. I think they like me. But I have never seen spirit like it is right now. And the reason is because crooked Joe Biden is so bad. He's the worst president in the history of our country. I don't think he's going to make it to the gate, but, you know, you never know. But he's a corrupt person, so corrupt that I took the name off Hillary. You know, I don't do two people at one time. I took the crooked Hillary and I retired the name. That was a good day for her. I bet she was very happy. And I used it for Joe because it's crooked Joe. But Joe is really... But you don't think he's going to make it to November of 24? Well, I think he's worse mentally than he is physically. And physically, he's not exactly a triathlete or any kind of an athlete. You look at him, he can't walk to the helicopter. He walks, he can't lift his feet out of the grass. You know, it's only 2 inches at the White House, right? That's not a lot. But you watch him and it looks like he's walking on toothpicks. So, and then you see him in the beach where... Kdyby to někoho zajímalo, tak Georgia původně je republikánský stát, ale to znamená, že tam většinou vyhrávají republikáni, ale v minulých volbách, to znamená 2020, tak po dlouhé době vyhráli demokrati a to byl jeden z důvodů, proč
ta mapa vypadá tak, jak vypadá. Jo, tady se někdo ptal. He can't lift a chair. You know, those chairs are meant to be light, right? They're like 2 ounces. You lift them up. He can't lift the chair. He can't walk to the chair. And I don't know what they're doing with the beach. You know, this beach is seeming to play a big role, but they love pictures of him on the beach. I think he looks terrible on the beach. He looks terrible on the beach. Skinny legs. Well, he can't walk through the sand. You know, sand is not that easy to walk through, but when he walks through it, he can't walk through the sand. And there's somebody in there that thinks. Chápe někdo, o čem mluví? Prostě klasicky útočí na takový ten narrativ, nebo působí na ten narrativ, že Biden je moc starý, aby byl prezident, není schopen se hýbat, komunikovat, mluvit a tak dále, což jako... Ježišmarja, to je hrozný. Prostě já nechápu, co je to prostě za pointu. Což je pravda, sorry, no ne úplně, to je přesně ten problém, že TikTok a YouTube a všechno tohle je přeplněný všech možných pádů, se směšků a nějakých blbostí, co řekl Biden, ale pokud se pokouknete na nějaký levicové stránky, třeba během období prezidenta, jako Trumpa, tak ten taky padal, zakoktával se, zaplikával se, protože prostě je unavený, nebo má nějakou práci, nebo prostě spadl. Prostě lidi padají. Já taky padám občas a nejsem senilní a je to způsobený tím, že akorát nemám kameru na sebe 24/7 venku, ale sedím v pohodlný židli. Teď nedávno, myslím, že včera bylo video, kdy Joe Biden vyšel z posilovny, protože byl zrovna v posilovně, tam vstály obrovský média a to je proto, že umřel právě Prigožin a on prostě vyšel z posilky, měl v ruce smoothiečko, přijde k ním a říká we don't have enough information to make a confirmed case for that. We will be looking forward into this. I have to get home after the gym. Thank you very much. No further questions. Řekl to jako normální člověk. Ale samozřejmě tahle scéna není na TikToku, protože proč by to někdo sdílel, když tam nezakoktává, že jo? A ještě nezapomeňte, že Joe Biden se narodil s vrozenou vadou. Sure bros gymu, no ano. Jako, si myslíš, že prezident Ameriky nechodí do gymu? Jakože nemyslím zvedat váhy takto, ale třeba, nevím, dělat jogu, nebo já nevím, nějakou fyzickou aktivitu. Samozřejmě, že ano. Jako, co to je za argument? Ale hlavně Biden mladí koktál. On má vrozený postižení tady v nervech. On má stutter. Takže jemu dělá problém normálně doteď mluvit. Thinks he looks fabulous at the beach. I think he looks horrible at the beach. Plus, the beach doesn't represent what a president's supposed to be doing. You're supposed to be working. You're supposed to be getting us out of that horrible, horrible war that we're very much involved in with Russia and Ukraine. You could do that. You could do that very easily. I believe you could do that very... I don't believe he could do it because he's... Trump právě říká, že prezident má pracovat a ne být na beach. Tak jenom vám tady přečtu. In 2017, Trump spent 3 months' time, 91 days on the golf course. Tak jenom jako mezi námi, jo. He's just incompetent. But that's a war that should end immediately, not because of one side or the other, because hundreds of thousands of people are being killed. Can you imagine you're in an apartment house and rockets are going into that building and blowing it up and knocking it down? And who can, why should anybody, human beings, these are human, whether they're Russian or Ukrainian or whatever they are, it's got to be stopped. And it can be stopped very easily. It would have never started. If I were president, it would have never started. So back to Biden, I'm interested. So you think he's failing? He obviously is failing. I think it's clear to everybody. But that would make Kamala Harris the candidate? Well, not really. I mean, I guess they'd have maybe a free-for-all. A lot of people say she has to remain for certain reasons the candidate. She has to. I don't think that's true, actually. I don't think that other people would stand for it. She has some bad moments. Her moments are almost as bad as his. I think his are worse, actually. Yeah. But she seems pretty senile, too. She speaks in rhyme. Kamala Harris je senilní? Kolik je tý ženský, ty vole, teď úplně mega real. Sorry, teď přišlo mi be real, tak první věc, co mi napadla, moje hlava je real. You know, it's weird. It's weird. But she has bad moments. And in rhyme? What do you... Well, the way she talks, the bus will go here and then the bus will go there because that's what buses do. And it's weird. The whole thing is weird. This is not a president of the United States future. And I think they probably have some kind of a primary and other people will get involved.
Newsom, right? I mean, that's... Kamala Harris je ta, co říkala, že je částečně černá? Tak jasně, že je černá. Ona je z poloviny Filipínka a z druhé poloviny je normálně African American. Pokud se nepletu, možná. Ale mám pocit, že to je přesně to, jak říkám. Could be. I mean, you know, I always got along well with him, believe it or not. But could be him, could be somebody else. He's got a big load on his shoulders because you look at California, what's happened. But I don't know if the American people really, the people that vote for him, I don't even know if they care. You know, you look at so many of the things that are going on, and people don't seem to be. In the old days, if you had a bad record, it meant a lot. Today, if you Pocahontas je někdo jiný, Slávek Bouru, to je jiný člověk. have a bad record, it doesn't really mean anything. You know, he looks good, he's a nice-looking guy, speaks well. Indo-Jamajčanka. Okay. But Biden, every time you watch him talking, it's like he's walking on eggs. You're waiting for him to collapse. And he almost always does. And I got to know the leaders of all of the countries, essentially, but the big ones. And the bigger, the tougher the leader. You know, it's like sort of, I guess maybe that's the way it's supposed to be. But I got to know President Xi of China and Putin and Kim Jong-un, North Korea. Did a great job with North Korea, kept us out of a nuclear war. We would have 40,000 dead soldiers right now. They'd drop a nuke right on top of them. Jo, tady děkuji velice pěkně za opravu, Štěpán Vrána, Indo-Jamajčanka je, děkuji za opravu. Military base, but we have 40,000 soldiers over there. And I did great. I got along with him great. That's a positive. You know, the press said, he said nice things about Kim Jong-un. I also said... Ne, o Pocahontas, tak to byla Elizabeth Warren. Ta řekla o sobě, že je původem Native American a nakonec měla pouze 1/56 v sobě, něco takového. To byla ta skauza. Tohle něco jiného. Horrible things at the beginning. Horrible enough that he wanted to talk. And we talked and we met in Singapore. We met actually twice. And we had unbelievable meetings. I know him very well. We were in great shape with him. What do you think he and Xi and Putin think of Biden? I think they can't believe it. I think they probably say this is some kind of a system. You know, they had great respect for our country. They respected me. They had great respect for our country when I was there. Every one of them. Look, if you go to North Korea, you take a look at what happened. You know, the Olympics was dead. South Korea spent billions on the Olympics. Nobody was going to go. They didn't want to get blown up. They called me and they said, we are going to let the Olympics proceed. This is North Korea. I said, you should go into the Olympics. Put your athletes in. It wasn't like, you know, they were big on athletes because, you know. Famine. But they went in and they actually participated. And within about 2 days, the entire thing was sold out. And if it wasn't me, that would have never happened. But I got along very well with him, and it's a positive thing. He does have massive nuclear power, by the way. Hrozně špatně se tohle poslouchá bez jakýkoliv opozice. Prostě Tucker Carlson mu jenom přikivuje na každou jednu věc, to říká, já jsem nás zachránil od Kim Jong-una a já jsem udělal to a já jsem udělal onohle. Ale jakože, jo, jasně, i Hitler stavěl dálnice a dělal nějaký věci a byl vegetariánem, ale jako pointa je, že kdyby prostě on mluví jenom a exkluzivně o věcech, který jsou pro něj pozitivní a když mluví o Bidenovi, tak je to vždycky ty negativní věci, tak samozřejmě, kdyby tady stál Biden, tak by zase mluvil o těch příjemných věcech. To je hrozný. To si jak ty s Jochem? Jak to myslíš? Jakože dva lidi, kteří spolu nesouhlasí? Nebo what's the fucking parallel there? If Hillary would have gotten in or if the Obama thought process continued, it would have been a nuclear war absolutely with North Korea. He was expecting... Nuclear war with North Korea? Ví ten člověk, co znamená nukleární válka? A, nebo respektive nuclear winter? OK, vůbec. OK, to je... Go into a war and it would have been a nuclear war. So do you think the rest of the world looks on at Biden and thinks someone else has got to be running the government? Jenom aby vám bylo jasný, Amerika má okolo sebe a prostě jejich allies postavený takzvaný protiatomový štít. Znamená to, že pokud by jakákoliv raketa vyletěla ze Severní Koreje a překročila by Japonsko a letěla dál, tak by v tu okamžitou chvíli byla sestřelena ve vzduchu a nic by se nestalo. Prostě nikdy neexistuje riziko toho, že by Severní Korea
dokázala zabít nebo prostě dopadnout ty bomby až na území Ameriky. Prostě neexistuje jejich radary, to okamžitě zachytějí. Tam jde spíš o to, že pokud by oni vystřelili, tak tehdy byl strach, že by začali střílet po Japonsku nebo Jižní Koreji. Takže proto tehdy letěl Trump do Severní Koreje v té době, aby dokázal předejít tomu, aby se třeba shodila atomovka na Jižní Koreu. Jo? I když tehdy se samozřejmě jako tušilo, že to je nejspíš jenom provokace ze strany Kim Jong-una, ale i tak jako nikdy nebyl riziko toho, že by začala válka s Severní Koreou, že by oni shodili atomovky na nás. Well, somebody else has to be. I don't think he's capable of doing anything. Look, when I debated him, I said, how come, and this was in front of probably not a friend of yours, Chris Wallace, he was the moderator. Not a friend. I said, why is it he wants to be Mike, but he doesn't have the talent? It's one of those bitchy little man. He wanted to be his father, but he didn't have the talent of his father was great. His father, a little fussy man. His father interviewed me in 60 Minutes. It was actually a 10. Can you believe it? No, I totally believe. His father had talent, at least. I may have been the only guy that he gave a good 60 Minutes to. He was rough. Really? His father was tough. He was great, though. He was great at what he did. But Chris Wallace was so upset. He was guarding this guy, who wouldn't do a show, by the way. You know, he wouldn't do. I figured, I didn't. Zároveň zase tomu tolik neflatí, moderní ICBMs jsou navrženy tak, aby se těžce zatřeli letí, že se štěpí na menší hlavnice. Jako, já nevím, jak fungují moderní prostě sestřelovací jednotky nebo zbraně. Pamatuju si, že experti v té době velice explicitně tvrdili, že neexistuje riziko toho, že by Severní Korea dokázala dostřelit tu bombu. Já čistě argumentuju z pozice autority jiných lidí, ne sebe. Nevím přesně, jak to funguje, ale děkuji za to, že poukazujete na to. Mind Chris Wallace because Biden wouldn't do a show, and it was very obvious. You know, he kept asking him and asking, but he wouldn't do the show. So I figured he's got to like me, but he came from a different planet. But remember when I asked the question, why is it that the mayor of Moscow's wife is allowed to give you $3.5 million? Don't forget, that was brought up. Now it's brought up all the time, but that was brought up by me long before anyone ever heard of it. I said, the mayor of Moscow's wife giving you $3.5 million. What did you do to deserve $3.5 million? To Biden. And Chris Wallace said, this has nothing to do with the debate. I mean, he got in the way of the question. Co to byl pro boha za smích? No, it was crazy. And I said, well, wait a minute. He got $3.5 million from the mayor of Moscow's wife. Now, people forget that, but if you go back and take a look, you will see. And Chris Wallace didn't want me to ask that question. I said, I think it's a very appropriate question. It turned out to be much more appropriate than people thought. Amazing. So do you have a preference in, assuming you're the Republican nominee and all goes as you plan it to go, do you have a preference in who you run against? In many ways, I'd love to run against him because his record's so bad. You know, it's still horrible when you look at inflation and everything else, but others also have very bad. Já mám fakt každou chvíli pocit, že se prostě ten Tucker Carlson udělá, anebo se mu něco stane, prostě, že mu třeba jako vybuchne břicho z toho, jak prostě jako furt chychtá. Jako tenhle rozhovor je zajímavý tím, že to ukazuje, že za A, po těch 4 letech, co Trump neslouží, nebo kolik to je, možná trošku méně 3 roky, tak ten člověk prostě nadále má silnou retoriku, umí dobře mluvit, umí dobře přesvědčovat svoji cílovku a ukazovat, že je schopen. Po tomhle rozhovoru mu určitě stoupnou preference, bych řekl, ale na druhou stranu si jako fakt nemyslím, že je to člověk, který je schopen krást voliče demokratům, protože jde vidět, jakým způsobem komunikace on mluví. Prostě jsou to jako 2 jiný světy. Stejně jako mě třeba dělá problém přesvědčovat některý ultrakonzervativce, protože já prostě komunikuji jinak a mám nalakovaný nechty, tak tady bych řekl, že to bude podobný, no. Asi tak. Momentálně se právě dohledávám tady na druhém monitoru, jak přesně fungují ty protiatomové systémy, abych vám když tak nelhal tady. Records. I mean, California's a bad record, so, you know, should it be Gavin or should it be somebody else? When I look at San Francisco, what's happened to that incredible city? That was one of the greatest cities in the world just a short while ago, and now it's very sad when you look at it. Los Angeles, every city practically, all the Democrat-run cities. You know, Republican-run cities are doing very nicely, because they arrest people when you have crimes. And they don't go after political candidates because they think it's good. You know, I mean, it's like been amazing. My poll numbers are the highest I've ever had. But because people understand it. Can I just ask you, that gets back to my original question. So if the protest didn't work, you got elected anyway. Yeah. Impeachment didn't work twice,
obviously. Indictment is not working. Your poll numbers go up. When they raided Mar-a-Lago in August of last year, your numbers went up. They can indict you 20 times, and you're not going to lose the Republican primary because of that. Well, so, it makes it look even more ridiculous. I mean, the 4 indictments. Tohle je vlastně pravda v tom, co on říká, že Trump byl, pokud se nepletu, nejvíc indicted a zároveň nejvíc impeached prezident v historii Ameriky. Nikdy nebyl odvolán, nebo že by ho reálně jako vyhodili z ofisu, ale reálně ten jako proces odvolání prezidenta byl u něj nejpokročilejší, nebo nejčastěji pokročilý. A co bylo vlastně zajímavé právě v tomhle tom je, že jemu ty preference to tak moc neovlivňuje. A tam jde o to, že ono dává smysl na něj soudně útočit, protože ono to odhaluje ty informace. Takže například to, že Trump nezodpovědně přistupoval k informacím ohledně jaderných zbraní, to je jedna z věcí, která se momentálně řeší. Nebo to, že třeba chtěl ovlivňovat volby v Georgii, to je další věc, která se řeší. Tam jde akorát o to, že něco jako v Česku, když jsme se bavili s Danou Drábovou, tak ona říkala, že máme tu prostě 20% lidí, kteří věří úplně náhodným věcem, který jdou z ruské strany a nic jim nezmění názor. Tak podobně je to třeba i v Americe, že máme obrovskou skupinu lidí, která věří všemu, co řekne Trump, a je úplně jedno, co se říká na druhé straně. Je obrovský množství i demokratů, kteří věří všemu, co říkají demokrati. A pak je to jenom otázka toho, jakým způsobem se podaří přesvědčit ty centristy. A to, že se daří prosazovat tyto soudní řízení proti Trumpovi, jako například, že teď bude odsuzován nebo bude vlastně souzen v Georgii, a to znamená, že budou nové informace a nový zákony, nebo ne zákony, ale nový jako odhalování faktů, tak je větší šance, že nějací ty centristé změní svůj názor. To je jakoby ta důležitý důvod, proč se vlastně tohle dělá. Samo o sobě to, že někdo je proti Trumpovi, nemá na něj dopad zas tak velký. Omlouvám se za tuhle přestávku. Jak moc špatnej. Dobrý je ten rozhovor zatím. Nějaký shrnutí, prosím. Jasně, pokud jste se připojili až teď, tak jsme někde na 20. minutě. Ten rozhovor je katastrofální, pouštět bych si ho sám fakt nechtěl, takže jsem rád, že to sledujeme nějak spolu. A je to vlastně o tom, že Tucker Carlson přikivuje na všechno, co říká, a rozebírají různé konspirační teorie od Jeffrey Epsteina po zdraví Bidena. Maybe there'll be more. I don't know. These people are crazy. But they're counterproductive. So if you chart it out, it's an escalation, is what I'm saying. Yeah. So what's next after, try to put you in prison for the rest of your life? That's not working. So don't they have to kill you now? I think the people of our country don't get enough credit for how smart they are. And I'm not sure I would have said this 10 years ago, but they get it. They really get it. When somebody gets indicted, your poll numbers go down. When somebody gets indicted, you announce, ladies and gentlemen, I'll be leaving to spend time with my family and to fight for the rest of my life on this stuff. But you're out of politics. I got indicted 4 times. All trivia, nonsense, bullshit. It's all bullshit. It's horrible when you look and you look at what they're doing. The boxes hoax, I'm covered by the Presidential Records Act. I'm allowed to do exactly that. He's not covered, and he's got 25 times the number of boxes, and he's got them stored in Chinatown. He's got them stored in a flimsy garage underneath his Corvette. At Penn, and by the way, at Penn he gets millions of dollars. China pays this guy millions of dollars. See, I think he's the most corrupt president we've ever had. And he also has... To je neuvěřitelný. Ten člověk prostě může říkat, co chce. Já nevím, proč prostě neudělá stejnou strategii jako Vávra proti mně a neřekne prostě na férovku, jo, ten typek je prostě bisexuál. Jo, prostě já jsem ze svých zdrojů zjistil, že Joe Biden je bisexuál. A prostě, jo, tak Carlson se bude smát a bude pokračovat v rozhovoru, teď je to úplně jedno. Proč se snažit? Proč předstírat, že mu jde opravdu? Teď prostě řekni, nevím, obloha je zelená. A to je, víte proč? Protože Joe Biden je Ir. Je z Irska, tak samozřejmě, že obloha zelená. Já fakt nevím, co mu jebe. Has the distinction of being the most incompetent. And I believe both. I mean, he's both incompetent and corrupt. So and I actually believe he's compromised because China knows so much about him. They know where the money comes from. They know where it is, who paid it, and they probably paid it. Well, they do pay Penn, and he gets $1 million. I think he takes $999,000 because, keeps it a little bit under $1 million, like by $1. But he, in many ways, is a Manchurian candidate. We have a Manchurian candidate, and he's afraid to tell Russia to get out of Cuba. He's afraid to tell China to get out of Cuba. He's afraid. China now is building, think of this, China is building military installations in Cuba.
The Cuban population of Miami is not too happy because they're never going to be able to go back. And you don't even hear about it. And the worst culprit is the press, the media, because normally, you know, when I first heard that China's building installations in Cuba, and installations means military installations, okay, you know, they said just some communication. They did that on the islands with Japan. They took the island, they started this massive construction, and they told everybody, including the Japanese have to be very careful. They told everybody that this is a housing development. They're going to build a housing development. And I said, how come the runway is 20,000 feet? Proč jsme ale že úplně odbočili od tématu? Jako on před chvílí mluvil o tom, že Biden neumí nebo nesprávně spravuje informace ohledně jaderných zbraní. A teď jsme u Japonců. Já vůbec nechápu, co se děje. Tucker Carlson podle mě vzdal jakoukoliv pozici interviewera, to znamená jako snahu prostě s ním dělat rozhovor a jenom se tam jako prostě pomaličku hoňká v pozadí, dokud tam není na tom kamera, pak se vždycky jenom udělá a udělá taky, že OK, já dám další otázku. Já fakt nevím, co se děje. Feet long. You know, private jets need 4,000 feet. They don't need 20,000 feet. The big ones need 20,000 feet. They don't even need 20. And I looked at the runway, I said, that's the largest runway ever built, both in width and length, for housing development. There's nobody that has a plane that big that you would have a runway that's Why is for China testing. allowed to conduct imperialism in our hemisphere? Well, yeah, and it's far beyond Cuba. It's all over South America. Yeah, in the Caribbean. So we built. Tohle je jediná část, kdy reálně s těma dvěma souhlasím jenom chodem. Nedávno na Twitteru byl zajímavý poll, že kterou zemi, nebo kterou vládu, nebo co to bylo, byste chtěli smazat, kdybyste mohli, a máte jenom jednu možnost, a hrozně moc lidí psalo Rusko, já jsem byl taky, že kámoši, koukejme se dlouhodobě, ta Čína tam je fakt mnohem větší průser. Built a thing called the Panama Canal. We lost 35,000 people to the mosquito, you know, malaria. Yeah. We lost 35,000 people building. We lost 35,000 people because of the mosquito. Vicious. They had to build under nets. It was one of the true great wonders of the world. As he said, one of the 9 wonders of the world. No, it was one of the 7. It happened a little while ago, you know. It says 9 wonders of the world. You could make 9 wonders. He would have been better off if he stuck with the 9 and just said, yeah, I think it's 9. Proč není schopen udržet jednu myšlenku pohromadě? Teď jsme se bavili o Číně, pak začal mluvit o mosquitoes a teď mluví o divech světa. Prostě, kámo, já nemůžu sice legálně v Česku dávat léky na předpis lidem bez toho, že by tenhle předpis dostali, ale pane Trumpe, pokud tohle sledujete, já mám tady, pokud jsem proto tohle je atomoxetin, lék na ADHD, velice mi to pomáhá udržovat myšlenky pohromadě, i přestože chci skákat z tématu na téma. Pro boha, koherentnost trošku a ten moderátor opět nehoňkat si, ale držet ho u tématu, by ten rozhovor byl zajímavý. But this is one of the true 7 wonders of the world. And you take a look at the Panama Canal. It was such an incredible. A teď to u Panama kanálu. Marvel. We sold it under Jimmy Carter. We sold it to Panama for $1. The following day, they quadrupled the amount of money the ships had to pay to get across. They didn't lose one ship. And now they've made it much bigger, and now they've widened it. They've doubled it, right? They've more than doubled it. And it's one of the most profitable things. Any time it's just incredible, right? We gave it away for $1. China now controls it. They actually control the Panama Canal. They run it, they control it. And we shouldn't let that happen. And we can't let China be in Cuba. And they'll get out. If I'm president, they'll get out. Because I had a very good relationship with President Xi, but he respected this country, he respected me. On říká, že pokud on bude prezidentem, tak domluví to, že Čína nebude pracovat v Panamě, což je jiný stát. OK, já už to znávám. To už je prostě vymyšlený všechno. And we can't let them run the Panama Canal. We built the Panama Canal. Should have never been given to Panama. We should have had it. But we gave it for $1. Think of it. They quadrupled. In one day, they lifted the fees, which are, you know, pretty big, for these massive ships to go through, right? Rather than going around the Cape and to all the tremendous storms, such beauty, such, you know, it's beautiful stuff. But you didn't want to get caught in those storms. Those were storms that wiped out the biggest ships.
And we go through the Panama Canal, we built it, and we gave it away for $1. Think of that, how stupid are we? We have done the stupidest thing. Ok, já dám teď přestávku od videa tohoto a pustím tohle, protože chci pochopit, co je vlastně ten argument, který on říká. Já vůbec nic nevím o předání nebo transferu panamského kanálu Panamě, co přesně se stalo tehdy. Takže video Why did the US give the Panama Canal short animated documentary? Tak. History's great feats of engineering. Connecting the Atlantic and the Pacific, the canal represented a major change in trade between East and West, saving time for many states and damaging the economies of others. It was finished by the United States in 1914, and these lands in Panama... Okay, takže Amerika měla kontrolu nad Panamou v roce 1914, kdy vybudovali tento kanál, přes který se spojovaly různý, teda ty dvě strany oceánu. Around the canal were under US sovereignty until 1999. Because in 1970... Panama kanály USA postavili násilně skrze svoji armádu a pak to eventuálně předali Panamě. To je přesně můj tip, co jsem měl, ale chci si to ujistit, že jako můj odhad je, že důvod, proč to prodali nebo proč to dali zpátky, je, protože si uvědomovali, že to byl reálně kolonialismus a imperialismus. Že oni reálně jako tam vynutili na území cizího státu nějaký prostě fungování, protože je to ekonomicky výhodný, tak to samozřejmě se toho museli vzdát potom. 1977, President Jimmy Carter had agreed to return it to Panama in return for exactly nothing. But given how useful controlling the canal was, especially during the Cold War, why did the United States do this? Why did the USA give up the Panama Canal for free? So, since Europeans had first discovered the New World, they had dreamed of building a canal straight through Central America. It never happened because digging is quite hard, and digging through a continent is even harder. This didn't stop the French from stepping up in the late 19th century though, since they had just finished building the much longer Suez Canal. The problem with this canal was the environment. Disease and terrain meant that the cost of building the canal soon spiraled out of control, and it wasn't long until the French gave up. In stepped the USA under Theodore Roosevelt, who wanted to finish the canal to expand US influence in the region. His government tried to strike a deal with the Colombian government, but they said no. This forced him to respect their wishes and, oh wait, no, rebels in the north. Okay, takže byly tam konflikty, nikdo s tím nesouhlasil a tak dále. For the country, the Panamanians had revolted to achieve independence, and the US decided that it was going to help them, providing that they got the canal and control over the territory around it. Ano, to si pamatuju, že byl docela jako důležitý spor a to je, že jako That it was going to help them, providing Panama mohla mít kontrolu nad celým tím jako územím, že Amerika neokupovala Panamu, ale okupovala celý to okolí a měla kontrolu nad tím kanálem. Což jako stále je kolonialismus / imperialismus, jakože. Control over the territory around it. And the new Panama government said yes, since without US support, Colombia would have reconquered the country. The canal was finished in 1914 and it remained under US control until 1999. During this time, the canal had been incredibly useful, especially in World War II when it allowed US ships to easily cross between the Atlantic and the Pacific. And the US also used it to block communist warships in the Cold War. Plus, over the decades, the transit fee to use the canal had made the US government lots of money. Yet, in 1977, after decades of negotiations, President Carter agreed to a phased handover of the canal zone back to Panama in return for nothing. So why? Well, there were several reasons. The first was diplomacy with the rest of the Americas. American control of the canal zone, particularly the military bases which were there to protect it, was seen as imperialist by most nations in Central and South America. Vůbec se nedivím, protože samozřejmě to imperialistický. OK, takže odevzdal to zadarmo, ale ten hlavní důvod je, protože to musel stejně udělat, aby měl dobrý vztahy diplomatický s tím územím. OK? That and the Suez crisis from a couple of decades earlier had cemented the idea that the world's waterways should be neutral. Carter wanted to return from a couple of decades earlier, imperialist by most nations in Central and South America. That and the Suez crisis from a couple of decades earlier had cemented the idea that the world's waterways should be neutral. Carter wanted to return the canal to Panama to assure the rest of the Americas that the United States was going to be a good neighbor, and to also make sure that they wouldn't make friends with the USSR. Tak to dává docela smysl, ne? Prostě v tom období Rusko, nebo prostě USSR navazovalo vztahy s různými mocnostmi, kteří byli tehdy partneři Ameriky, aby převzali kontrolu nad těmi oblastmi, takže jim dávalo smysl se přátelit s Latinskou Amerikou. Takže naprosto dává, jakože to rozhodnutí Cartera naprosto dává smysl, aspoň jako za mě. Protože tam nejde ani o, tam není, jakože asi z části byl idealista, který píše Ivko Sopira, ale, teda i Sopira, ale na druhou stranu jako přijde mi to naprosto v pořádku. Which brings us to point number 2, competition. Part of the 1977 treaty stipulated that the US would make the canal neutral to all nations, which meant letting communist navies use it too.
Carter agreed to this because he was concerned that the USSR would finance another canal in either southern Panama or potentially Nicaragua. As such, agreeing to hand it over in 20 years meant that building another canal wouldn't be worth it. And furthermore, the US could keep collecting transit fees during that time. The third reason was military. The Panama Canal was important to American naval strategy since it allowed for quick redeployment of its ships to different oceans. However, in the days of nuclear weapons and ballistic missiles, it was no longer as important. As such, to Carter's administration, the cost of keeping the canal outweighed the benefits, and it was decided that it would be handed over. And after this, despite some grumblings, the USA was treaty-bound to hand over the canal, a process which would be completed by the end of the millennium, which meant that after this, Panama would go from being politically cut in half to just geographically. I hope you enjoyed. Okay. Takže v tom případě mi teda jako ten argument Trumpa zase tak moc nedává smysl. Jo, jakože Amerika udělala fakt hodně diplomatických rozhodnutí a válečných rozhodnutí v posledních mnoha letech. Nemám si menší tušení, proč si vybral Panamu jako ten krásná ukázka toho, co můžeme diplomaticky zlepšit, vždyť tohle mi přijde jako úplně v pořádku. No, nevím. A hlavně vtipný, že on ještě těsně předtím tadyhle mluvil o tom, že Čína je imperialistická země a že imperialismus je špatný. In this country. And now we have a president that can't put two sentences Pardon, až teď jsem si uvědomil, že Twitter má titulky. Together. Can't speak, can't walk, can't talk. I don't think he gets to the starting gate, but these people do miracles. I mean, he ran out of his basement, and you got away with that one because of COVID, so he sort of got away with it. They cheated on the election. But you have people that are very smart, but they're fascists and they're radical left lunatics, and they're destroying our country with the all-electric cars. And Prostě levice je fašistická, OK, whatever, jdeme dál. A pak prostě první příklad je elektrický auta. To je prostě super. To je úžasný. The windmills all over the place, which, by the way, don't work, and they're all, most of them made in China. For the most part, they're made in China. Germany a little bit, but China. But you look at what's happening to our country, even no voter ID. I mean, why don't they want voter ID? There's only one reason they don't want voter ID, because they want to cheat. Who doesn't want... Ale no tak. Hele, kdyby vás to zajímalo, tak prostě byla obrovská debata v Americe ohledně toho, že by se zavedly povinné doklady, které by sloužily k tomu, aby člověk mohl volit. To znamená, že pokud já teď nevím, jak je to v Česku a na Slovensku, opravte mě, byl jsem volit jenom 2krát. Když člověk přijde, nahlásí svoje jméno, tak musí předložit občanku, než musí jít hlasovat. Že jo? Pokud se nepletu, něco takového to funguje, že jo? Občanka nebo pasport, přesně tak, ok. A v Americe ten systém takhle nefunguje, oni mají, pokud se nepletu, vy přijdete a oznámíte svůj social security number, to znamená takový to čísílko, který se prostě neříká a je to pro ně. A ono to je jakoby... Na první pohled, já si pamatuju, když se vlastně tahle kauza řešila, říkal jsem si, tak proč jako nezavedou ty občanky, a ono to je tím, že jejich systém prostě na občanky zvyknutý není. Že pokud to nevíte, v mém rozhovoru s Urzou padl zajímavý fakt, a to je, že občanky vynalezl Hitler. A oni se potom stali docela běžnou součástí evropského kontinentu, ale v Americe se zas tak moc nepopularizovali a prostě v té kultuře to zavedený není. A je fakt hodně lidí, kteří nemají u sebe občanky a prostě s nima nepracují. Takže oni počítali, že teda, oni jakože udělali nějaký výpočet, že jestli se jim to oplatí, to znamená, jestli reálně dává smysl v rámci limitování nějakého prostě 0,001% rizika toho, že by někdo prostě neměl občanku a tak dále a prostě dospěli k závěru, že to není důležitý. A oni potom dělali nějaký výpočty, to znamená, že kolik reálně lidí kvůli tomu, že nemají povinný občanky při volení, by jakože kolik těch lidí by reálně kvůli tomu hlasovalo nebo cheatovalo, nebo že by tomu už by hlasovali za někoho jiného, a dospěli k závěru, že za jeden rok je to přibližně 3 lidi a všichni 3 lidi se chytnou. Prostě reálně se neděje, že by se podvádělo kvůli tomu systému. Ten systém pro nás Evropany zní jako divný systém, že jsme zvyklí na něco, ale reálně statisticky tam není žádný problém s tím. You know, the Democrat convention, the last one, they had voter ID that was this big. It looked like a prison card, this big on their chest. You walked in, they had your picture, your this, your fingerprint, they had everything. The most incredible voter ID ever. Mimochodem, když vás zastaví policista, třeba v Americe, a není to jakože ne že v autě, ale prostě zastaví vás na ulici, zatímco dneska u nás to funguje tak, že vás poprosí jako první občanku,
v Americe většinou poprosí řidičský průkaz. Že to je mnohem častější, že to lidi mají u sebe. That was to get into the Democrat National Convention. But to get in to vote, if you buy groceries, if you buy practically anything now, you have ID on a card, credit cards or otherwise. But don't you think it's racist to have to show your ID? Well, they probably say that. They use anything not to show ID because voter ID is pretty simple. And we could go back, and we should go back to all paper ballots, voter ID, same-day voting. You know, France did it. France had mail-in ballots, and it was terrible. Anytime you have mail-in ballots, you're going to have massive cheating on your elections. Anytime, but not just the presidential election. Anytime you have... Isn't that the whole point of them? Yeah. So you can cheat? Oh, yeah, sure. It's their whole point. That's their whole point. They want to cheat, yeah. They have to cheat because their policies are so bad that if they didn't cheat, they couldn't get elected. Who wants open borders? I do. I don't mind that. Who wants high taxes? Not me. Who wants high interest rates? I want high interest rates. Who wants to not be able to use a gas stove? Or have to drive an electric car, which, you know, you have a 4-hour drive, but the car only goes an hour and a half, so you have to charge it. Okay, to už jsou úplně vymyšlený čísla teď z jeho hlavy. The happiest moment for somebody in an electric car is the first 10 minutes. In other words, you get it charged, and now for 10 minutes. The unhappiest part is the next hour, because you're petrified. To se mi líbí tenhle reakt, jo, jakože, a kdo chce nemoc používat MHD, kdo chce neplatit za nemocnice vlastní kapsy, jakože tam jde prostě o to, že obě strany mají svoje plusy, mínusy. Já nemám rád ani jednu stranu, whatever, jsem libertarián, ale tam jde prostě o to, že Trump vždycky vyjmenovává ty nejdivnější věci, které mu vadí na těch druhých stranách, ale to jsou úplně náhodné věci, jakože Biden, jeho administrativa není známá tím, že by zaváděli povinný elektromobily. Jeho administrativa je známá tím, že protlačili, kolik to bylo? 1,7 trilionu, jakože českého trilionu, jo, jakože amerického, takže českých, já nevím, prostě v nějaký obrovský množství peněz protlačili, aby se začala stavět jakože prostě silnice, dálnice, aby se spojovaly různý města, aby byla mnohem jednodušší komunikace, jakože transportace a tak dále. To jsou prostě reálně ty otázky, o kterých se debatuje, třeba jako mezi kongresem nebo v Senátu, a on si prostě vytáhne nějaký věci, které zní vtipně, jako třeba, že elektrické auta nejezdí hodinu. You're not going to be fine to another charger. People, I'm saying if people, I'm not knocking electric cars, they're fine. They're fine. But if people want to buy a gasoline car or a hybrid, hybrids are pretty good actually, but they should be allowed to buy, they don't want to do any of this. So right now, California's in a big brownout because their grid is a disaster. The grid all over the country is sort of a disaster, but the grid in California. And yet they want to have in a very short period of time millions and millions of cars going off that grid essentially. It doesn't work. So plug your car into a grid that's failing. You should be able to buy an electric car. You know, electric cars could be fine if you drive short distances and you want to have, you know, whatever, and you have plug-ins everywhere you go. They could be fine. But you got to have gasoline cars. You got to have everything. Let people buy everything. Now there's the new thing is your heating systems in the house. They don't want you to have. Já vám zkusím vysvětlit argument a zastat se trošku těch jako zákonů ohledně omezování motorů, nebo prostě spalovacích motorů. Prostě jeho argument je let people buy anything. Prostě jedna věc, kterou si ani libertarián nedovolí koupit, je nedobrovolný otrok. Dobrovolný otrok, abych ještě toleroval, nedobrovolný otrok je doslova, že škodíte nebo jako omezujete práva jiných lidí. Pokud někdo si koupí na svém pozemku prostě nějaký území a nevím, tam prostě nemá žádný sousedy a chce si tam prostě jezdit nahlas a dělat bordel, OK, ale jedna věc, která tam prostě je jako jeden problém, který existuje, je, že máme společný kyslík. Máme prostě společnou atmosféru a musíme nějak s tím pracovat. Je to škoda, já bych to rád rozdělil, ale nejde to. Co ale je problém s tímhle je, že když někdo si prostě na svém pozemku spaluje obrovské množství elektřiny, CO2 emisí nebo já nevím, vypouští metan, tak to znamená, že to poškozuje vlastnický práva jiných lidí. Takže stejně jako je špatný, nemorální nebo cokoliv jiného, třeba nevím, někomu do plic naplout, jako prostě vhodit obrovské množství dusíků nebo já nevím, nějaký prostě látky, která je škodlivá, tak když jezdíte autem, který je prostě poháněný
poháněný prostě spalovacími motory, tak vypouštíte obrovské množství energie a zároveň CO2 emisí, který potom ničí planetu pro všechny ostatní. To znamená, porušíte vlastnický práva jiných lidí. Na neštěstí, kvůli tomu, jak funguje stát, svět a elektřina, nejsme schopni zajistit způsob přepravy, který by byl prostě efektivní, ale zároveň by nepoškozoval vlastnický práva. Takže například nejsme schopni zajistit skoro nic jiného, než to, aby lidi chodili pěšky nebo jezdili na kolech, aby to bylo efektivní, ale zároveň, aby to třeba nepoškozovalo CO2 emise. Teď vznikají nějaký hybridy, elektrické auta a tak dále. Ono, až ta elektřina bude vyráběna víc jako čistě, takže například, kdybychom tu stavěli víc těch prostě jako jaderných reaktorů, tak potom by samozřejmě bylo úplně naprosto v pořádku jezdit v elektromobilech 24/7 a žádný problémy by to neexistovaly. Jedna z věcí, které ale tu existují jako fakt velký problém, je, že ty spalovací motory škodí víc té planetě a to zároveň znamená, že to škodí vlastnickým právům těch lidí. Takže proto to státy omezují, protože to dává smysl nejen ekonomicky, ono to ekonomicky dává takový jako menší smysl, ale spíš jako toho principiálního hlediska, že nechceme porušovat vlastnický práva lidí. Takže prostě já jako člověk, nebo ne jako já, jako nějaký člověk X, který každý jeden den jezdí na kole, tak nikomu neškodí. Ale člověk, který každý den jezdí na tom autě, tak způsobuje sice maličkou škodu, jako fakt malou, ale škodí. A teď si představte, že jako žijeme ve světě, kde každý druhý člověk někoho znásilňuje a teď otázka je, pokud ten jeden člověk přestane dělat nějakou nemorální činnost, porušovat vlastnický práva jiných lidí, znamená to, že celý svět se vyléčí? No samozřejmě, že ne. Jako zakazovat auta nebo spalovací motory nevyřeší klimatické změny samo o sobě, to jako vůbec. Tam jde spíš o ten principiální argument. Teď já nejsem fanoušek principiálních argumentů, pro mě tyhle morální argumenty nejsou zase tak silný. Já si myslím, že by měly být jako zákony anebo jakýkoliv regulace, i kdyby měly existovat, tak by měly být velice pragmaticky založený, to znamená na základě důkazů jako empirických poznávání a tak dále. Ale přijde mi, že v tomhle jako konkrétním bodě jeho argumentace proti podpoře elektrických aut je hrozně scestná. Takže tak. Test Top Dono, BTV už máš merch. Mám merch, mám všechny možné věci a v pondělí bude vycházet docela velká dávka merče. Akorát ty, Jirko, dostaneš merch zadarmo, protože máš už Top Dono z minula. A modern day heating system. They want you to use a heating system that will cost you at least $10,000 to buy and won't work very well. You know, none of the stuff works as well. One of the things I did with EPA is you have states, many states, most of the states have so much water, you know, it comes out of heaven, right? The water pours down and you have it. It's there. It's got to go wherever it goes, into the oceans, whatever. It's not like a big problem. Now, in some states they have a problem, you know, you have some desert areas and all, and for that it's okay. But they have sinks where no water comes out. You turn it on, no water comes out. No water comes out of the shower. No water is allowed to go into the washing machine for your dishes or for your clothing or what. And I avoided all of that. Wait, they have sinks where no water comes out? Sure, you have restrictors. When I say no water, very little water. You want to wash your hands, right? Yeah. And you've seen this. And you turn on the sink and it's very little. Or you want to wash your beautiful hair, right? And you're standing under a shower. Then the suds never go. The water comes out very slowly. I'm sure you've seen this. It usually takes place in new hotels and new homes. Yeah, you take a drill and take the... They have O čem to mluví? Počkej, já možná jsem nepochopil poslední kontext, ale on mluví o tom, že mu vadí, jak funguje fyzika a tlak vody? Vždyť, jako samozřejmě, že v paneláku v 6. patře teče voda jinak než v 1. patře, protože takhle funguje prostě fyzika. Já reálně nerozumím, co je pro boha tahle otázka. Well, you can, but now they make it so you can't do that so easily. They have a restrictor. It's called a restrictor, and it restricts the water from coming out. So I ended all of that, and you have to see these, they let the water come out. You know what people do? They wash their hands like 5 times longer, or in the washing machine, they'll press for their, let's say the dishwasher, they'll press it, then they'll press it about 7 or 8 times. Yeah. They'll end up using more water, and it still won't be very good. I met with the head of Whirlpool. They were practically going out of business during my administration, and they said to me from Ohio, incredible, great state, I love Ohio, and they were really doing badly because people were dumping
washing machines all over, mostly from South Korea, but also from China. And he was explaining it's just a terrible situation. I said, let me ask you, how's the quality? He says, we're better, but they are good enough quality. But, you know, of course he's going to say that, but, you know, they are better. He said, but they don't allow us. They're dumping these machines. They're cutting us in half. They're killing us. And on top of it, the government won't let us use water in our machines. I mean, he shows me like a quarter of a bottle of water. That's supposed to be washing clothing. And I freed it all up, and I put tariffs on these countries that were selling and the machines coming into the country. And that company went from all the washing machine companies, they make washing machines, they make dryers, they make all of the different machines that do this kind of work, including dishwashers. And they went from a disaster area to being just thriving. But can I ask they love me in that part of Ohio. Well, I bet they do, but why should EPA, no one at EPA was elected by anybody, why do they have the power to decide how much water your washing machine uses? Shouldn't Congress in a democracy get to vote on that? Yeah, you could say that. Počkej, teď už jsem pochopil, o čem sakra mluví. Takže v Americe existuje takzvaný flow restrictors, which are usually found in the neck or threaded end of the shower head, exposed when the shower head is removed from the shower arms, as shown in the image below. Jo? Tahle věc má zamezit čemu? To flow rate controlled by the flow restrictors, removing the flow restrictor from the edge, showing the result will result in improper operation and very uncomfortable experience. Takže existuje věc, která omezuje to, jak rychle a v jakém množství teče voda. Já nevím, jestli tohle je regulace státní, anebo prostě soukromá firma si tam jebla tuhle věc. Já nevím, jak to funguje, to bych se musel podívat. Ale prostě se řeší ten tlak ve sprše, aby se to teklo vyrovnaně. Já reálně nerozumím tomu, proč ve 46-minutovém rozhovoru řešíme smrt Jeffrey Epsteina, řešíme showerheads a tlak vody a pak řešíme Panamský ostrov, nebo Panamský kanál. Tohle je tak náhodný rozhovor, protože já fakt mám pocit, že oni zase řekli, pojďme apelovat na lidi, kteří prostě neumí nebo nerozumí politice, už je to nebaví, tak prostě budeme mluvit o úplně náhodných tématech a budeme si dělat z toho srandu. Já fakt nevím, co to je tohle. They do things that are not very... So how do you, that's my question, how do you, if you get elected again, go back to Washington, how do you keep the agencies under control? How do you keep FBI and CIA specifically under control? The way you do it, like I fired Comey, that was a big deal. You know, a lot of people said, and I fired him very early. Somebody said, oh, I wish you would have fired him. There was a real question about firing him anyway. You understand, because, you know, when they have a 10-year term, there is a question. I fired Comey. That was a great thing. If I didn't fire Comey, maybe I wouldn't be talking to you, or I'd be talking to you about real estate or something else other than politics, right? That was a coup, in my opinion. That was a very sick deal. That was the insurance policy. You remember the insurance policy? Oh, she's going to win, darling. She's going to win. But just in case she doesn't, we have an insurance policy. An insurance policy was what they were doing. And we caught them with that. That was a very important tweet or whatever it was, text. It was a... OK, takže jsem to dohledal, z toho, jak tomu rozumím, tak v Kalifornii, Texasu, Georgii a New Yorku jsou restrikce ohledně toho, kolik galonů vody za minutu může projít skrz vaši, jakože prostě skrz vaši sprchu nebo jakýkoliv prostě tečení vody. Je to 2,5 galonů vody za minutu. Což mi přijde jako hrozně debilní zákon teda. Jako rozumím, proč ten zákon existuje, protože vody je prostě málo a chceme omezovat pitná voda, whatever. Prostě za mě jako lepší nápad je třeba, nevím, jakože třeba nevím, aby prostě lidi platili mnohem víc za tu vodu, když ji chtějí používat. Nechápu důvod, proč teda omezovat rychlost vody, ale já stále nerozumím, proč je tohle téma, který se tady řeší, to jako nechápu. To je něco jako kdyby třeba nějaký prostě libertarián kandidoval na prezidenta a řekl, víte, co je pro mě nejdůležitější téma? Prostě ta nejdůležitější otázka svobody, to, abychom neměli povinný pásy prostě v autech. Prostě, proč si vybíráte tyhle témata, já nevím.
Big deal. That was a big deal. The insurance policy. She's going to win 100 million to 1. That's not good odds. At least they gave me one, right? 100 million to 1. But just in case she doesn't win, we have an insurance policy. And everybody said, that's strange. That's strange. But we caught all that because I fired Comey. Because when I fired Comey, it was like throwing a rock into a hornet's nest, into a nest of bees, and the place went crazy. So when you were president, are you confident that you knew everything, say, CIA was doing around the world? No, I'm not. It's a very interesting group of people. I had very good relationships, I thought, but I was a little surprised when I got out that, things go on. Look, it's... What were you surprised by? I was surprised. I think it's some of the people. I was surprised that there was... I had a group of people. Look, we killed many, using the CIA, I have to say this, very bad actors. We were very good at it. Já tak strašně miluju ty kontradikce prostě v jedné větě za druhou. Prostě nejdřív je to, že prostě... Takto, jenom aby bylo jasný. Trump, když kandidoval prostě 2015-2016, tak jeho nejsilnější retorikou bylo, že Amerika se nemá cpát do suverénních států a mezinárodní politiky a nemá být takzvaný global policeman. Jo, to je velice častá fráze, kterou on používal. A teď říká, že jeho administrativa prostě vraždila lidi jako CIA. Tak teda jako rozhodněte se, jestli teda má Amerika zabíjet lidi v zahraničí, anebo ne. Jako, nebo takto, jeho argument samozřejmě by byl, well, we only kill bad people. Teď otázka je, kdo teda se rozhoduje, kdo je bad people a kdo ne. Takže prostě Bidenová administrativa, stejně jako Obamová administrativa, se rozhodovala, který lidi zabíjet. Obama používal drone strikes, nebo dokonce myslím, že 1 nebo 2 případy měl extrajudicial killing. Tak tady to bude prostě podobný. Look at Soleimani, you look at al-Baghdadi, bigger than Osama bin Laden. I mean, Osama bin Laden, but al-Baghdadi did ISIS, and he was rebuilding ISIS very strongly. And that was the CIA that did that. That was really us that did that. Yeah. That was really us that did that. And Soleimani was us that did that, not so much CIA. But we did some very good work with the CIA. What I started, when I looked at the 51 intelligence agents saying that was the laptop from hell was Russia disinformation, when I took a look at that, I said, that's a horrible thing. They knew it wasn't. They knew it was not. And by the way, you're talking about cheating on the election? McLaughlin and Fabrizio, great pollsters, they said a thing like that plus other things meant anywhere from 10 to 17% of the vote would change. Whatever happened to Mike Pence? You've always been nice to Pence. I've never... Pardon, tady potřebuji pochopit, co právě řekl. Jestli to přetočím zpátky. Něco s těma, co? 10 až 17% čeho? And Fabrizio, great pollsters. I said, that's a horrible thing. They knew it wasn't. They knew it was not. And by the way, you're talking about cheating on the election? McLaughlin and Fabrizio, great pollsters. To jsou pollsters, znamená jakože organizace, které dělali průzkumy? They said a thing like that plus other things meant anywhere from 10 to 17% of the vote would change. Co znamená jako change? Jakože 10 až 17% lidí by hlasovalo jinak v dalších volbách? Nebo já nechápu, o čem tady mluví. Tak je fakt garbage moderátor, absolutně nesnáším. Já vůbec... To si ještě podle mě tady zmeškal ten začátek, kdy honil během toho rozhovoru. Mike Pence. You've always been nice to Pence. I've never heard you criticize Pence. You've defended him in public many, many times. He's out there attacking you. What is that? So Mike wants to run for president. You got to understand, in my opinion, Mike Pence had the absolute right to send the votes back to the legislatures. The Democrats and everybody said, you don't have the right. In other words, what I said, is he a human conveyor belt? You mean if he finds fraud in Pennsylvania, in Georgia, in any of these states, Arizona, he has to send them to Mitch McConnell, right? That's right, sir. Well, if he finds fraud, he has to? Yes, sir. I said, so he's a conveyor belt. Boom, put him in. I said, I don't agree with that. And we had some lawyers, not all, we had some lawyers that said, no, you do have the right to send them back to the legislatures to be rechecked. Because if you looked at what went on in Wisconsin, who, by the way, now agree with me, Wisconsin has been virtually, other than the fact they're not allowed to do anything statutorily.
Jenom aby bylo jasný, Mike Pence jako viceprezident Ameriky v té době, tak měl být, pokud se nepletu, poslední člověk, který podle ústavy podepisuje to, že teda 6. January, to je ten den, kdy se zaútočilo na americký kapitol, tak on měl být poslední člověk, který podepíše to, že Biden opravdu vyhrál volby. A vlastně Mike Pence v té době nepodpořil Trumpa a tu jeho šílenou retoriku, že volby byly skorumpovaný a prostě jakože řídil se ústavou. Takže tam začíná ten spor. But Wisconsin has been, I mean, what they found is incredible. I mean, we won Wisconsin. But Mike Pence had the right, in my opinion, to send him back. Do you ever talk to him now? No, I haven't spoken to him in a long time. I was very disappointed in him. I didn't want to do what Thomas Jefferson did. Thomas Jefferson, it was Georgia. And it was, hear ye, hear ye, the great state of Georgia is not capable or allowed to tabulate their votes. And Thomas Jefferson, who was the vice president, said, is Georgia sure that they cannot tabulate their votes? Georgia is sure. He didn't send them back and have them redo it. He said, we will keep the votes of the great state of Georgia for Thomas Jefferson and his president. I didn't ask him. Thomas Jefferson byl jeden z zakladatelů Ameriky, jenom pro kontext. For that. Could have done that too, but I didn't. I thought that would be turmoil. I asked him to send him back to his legislature, to the legislatures, you know, in Wisconsin, let's say. But why didn't he? I mean, you'd worked together for 4 years. You're the president. He's VP. Protože je to konspirační teorie. Proč by to sakra přeposílal znovu? Teď je to úplně jasný malýmu dítěti, že tam žádným podvodu nedošlo. Bože. You say you're aligned on everything. I think he got very bad advice. I really do. Now, let me tell you what happened. I sat there with a few people. I think his lawyer was in the room too. His lawyer was very much against it. There were other lawyers that felt you could do it. It was one of those things. I think you could have done it. I think you can always do something if you see fraud or if you see problems. But it's very interesting. So after the election was over, the rhinos got together with the Democrats and they redid the election, so you couldn't do it anymore. So then I called the people. I said, so in other words, you're saying I was right. You could do it. Yes, you could do it. In other words, they took the Voting Act and they redid it so the vice president no longer has the power to do what I said he could do. So when that happened, I said, wow. And you know, you'd look some of these Democrats in the eye and they'd say, he has absolutely no right to do it. And immediately after the election, they met rhinos, could name them all, and Democrats, and they approved legislation that takes away the right of the vice president to do it. So I said, so you're saying I was right. The vice president did have the right to do it. And they... Jenom pro kontext, já jsem to taky nevěděl. Rhinos, to, o čem mluví, je in the US politics, Republican in name only is a pejorative. Pejorative, já nevím, jestli to čte z toho slova, pardon. Describe politicians as the Republican Party deemed insufficiently loyal to the party. Takže prostě lidi, kteří jsou v republikánské straně, ale reálně nemají tu ideologii, je to jakoby nadávka, takže prostě o republikáncích, kteří spolu nedrží ideologicky, jestli to prosím správně. Yes, he did. So if you're saying they stole it from you last time, why wouldn't they do the same this time? Oh, well, they'll try. They're going to be trying, yeah. And not only me, you know. Look. A tohle se přesně, tohle se dalo strašně očekávat, jo, že Trump prostě tady říká, oni nám ty volby ukradnou samozřejmě znovu. A na 100% zaručuju, že pokud ty volby prohraje, což mimochodem v tuhle chvíli se nedokážu vůbec trufnout říct, kdo vyhraje volby, to je jako God fucking knows, co se stane za 15 měsíců, tak na 100% slibuju, že pokud je prohraje, tak reálně bude tvrdit, že samozřejmě, já jsem vám prostě říkal ještě před 2 lety, že nám to budou krást ty volby. Takže tak, no. DeSantis is out. I think he's gone. So he was at a level. People have figured him out. He's gone. But if somebody else got in, other than me, they'll go at him just as viciously as they did me. These people are sick. They will go after them. And a lot of people say they won't be able to hold up. I do get credit for holding up quite well, I must tell you. I think it's... How do you do that? How do you get indicted, you know, every week and stay cheerful? It's...
I think it's a lot easier because I'm so high in the polls, because it means the people get it. The people see it's a fraud. The people see it, like this horrible district attorney from just a little while ago, from essentially Atlanta, that's Fulton County. She said, basically, I don't have any right to challenge an election. Well, what about Stacey Abrams? What about Hillary Clinton? What about all of these Democrats that are still challenging my election? The same people that are saying he's challenging an election challenged my election. Já teda jako... Počkat, jakože, to je hrozný argument z jeho strany, jenom aby bylo jasný. On říká, že on si myslí, že ty výbory v roce, nebo ta volba v roce 2020 byla ukradená, neférová a tak dále. Lidi se ho ptají, dobře, tak jaký máš na to důkazy? A on nemá nic, jako neexistují žádný důkazy ohledně toho, jako vůbec nic neexistuje. Takže samozřejmě to konspirace. A potom on říká, no jo, jenže všimněte si, jak ty demokrati, když já jsem vyhrál v roce 2016 proti Hillary Clinton, tak oni obviňovali mě z toho, že, nebo obviňovali prostě ty volby z toho, že taky nebyly fair. No jenže ten argument demokratů nebyl, že ty volby jsou nefér, oni věděli, že ty volby byly správně spočítaný. Oni akorát taktéž věděli, že Rusko poměrně extenzivně se zapojovalo do těch voleb. A prostě působilo ze zahraničí a vlastně tím porušovali už nevím, který článek ústavy. Takže to jsou jako dva úplně rozdílné argumenty, i přestože on se snaží říct, že demokrati jsou pokrytci v tomto. Jako demokrati dělají hodně chyb, ale tohle není jedna z nich. And they did it with slates. They did it with all sorts of things. They were very bad about it. But basically they're suing me and they're saying you don't have any right to challenge. And if you challenge an election, we're going to indict you and put you in jail. So what they're doing is they've weaponized, and don't kid yourself, the DOJ and Biden and the whole group, they're watching all of this stuff. They love the local stuff. You know, the DA in Manhattan. Not only that, they put one of the DOJ top people into the Manhattan DA's office to run things. They don't even have a case against me. It's not even a case. Everyone says, even the Democrats say, you can't bring these cases. You have no case. The Attorney General or the District Attorney, Fannie Willis, in Atlanta, she's getting killed. Basically, she's saying Trump doesn't have the right to criticize an election. But you've been around... To nejde o to, že nemůžeš kritizovat volby, ale nemůžeš kritizovat bez fucking důkazů. Long enough now. You've seen many elections criticized. I mean, Hillary Clinton goes crazy. Every time she talks, she says, he's not the president. Jimmy Carter said, he's not the president. Well, I am the president. Hillary Clinton called me, by the way, at 3:02 in the morning to congratulate me the night of the election. Did her voice crack? Well, her voice was, it's very different, I will say. I won't get into that. But what do you mean? Her voice was very different. Don't forget, they were all celebrating at 5 o'clock in the afternoon. And I came home and I said, you know, I think we won. I felt we won because the rallies are so big. You know, we'd go to Wisconsin and we'd go to Georgia. We'd go to different states. In Michigan, we'd have rallies. In Pennsylvania, we had 58,000 people in Butler. And I said, you know, how are we losing this? How do you have a rally where you have from 50 to 100,000 people, many of them? You know, I did 7 a day for a couple of days. That's a lot. That's a lot. These are big rallies too. And I didn't hold back. I didn't say, let's make them let's do abbreviations, right? But they challenged the stuff. Yeah. Hillary called me up and conceded. Now the word is that Obama said you have to do that. But she called up and totally conceded. But now, you know, every time you see her on television, she's saying like, well, she's challenging the election. Do you think... So that would mean that she should be indicted, but that would mean... Co se koukám, tady se někdo ptal, jestli teda Trump gratuloval Bidenovi a vypadá to, že ne, no. Trump nikdy negratuloval Bidenovi k jeho volbám. Also that Stacey Abrams in Georgia should be indicted because she still thinks she won the election for governor. She still thinks that. She's never recanted. And Do you think Stacey Abrams will be indicted for that? No, of course not. Ty vole, oni strašně překrucují fakta. Prostě on není indicted, nebo prostě není ani soudně stíhaný za to, že by řekl, že ty volby jsou zmanipulovaný, ale protože on aktivně chtěl, aby se ty electors, to znamená, protože v Americe jsou nepřímé volby, aby se neřídili volbami. Jo, ten jako rozdíl toho, co se děje, je úplně jiný.
Prostě žádný politik nikdy nebude odsouzený za to, že řekl, já si myslím, že tyhle volby nebyly fair. Jo, jakože budu se o nich myslet, že je to debil, ale nebude trestně stíhaný nebo odsouzený. Tady ten soud proti Trumpovi v Georgii je z úplně jiného hlediska. Jak dlouho trvá, že tohle utrpení? Myslím, že 5 minut. The Democrats don't get indicted for things like that. They don't get impeached. No, it's a different thing. With that being said, yes, I had great support when they did impeachment hoax #1 and impeachment hoax #2. Jim Jordan, the House was fantastic. And actually the Senate was very good for me. Other than, Mitch McConnell, I think if he had, it's too bad I endorsed him. He was begging, he was going to lose that race and I endorsed him and he ended up winning the race because of my endorsement. He was down, he was going to lose to Amy McGrath. She was $90 million in cash, all set to go. She was leading by 3, he was going down. I did him a favor and then 3-4 months later he really wanted to impeach me. He's a bad guy. But if you look at what's going on politically, it's so interesting. The level of loyalty is different in politics than it is in normal life, I will say. With that being said, I've had great loyalty also. But the House was fantastic. The Senate was very good. They overrode Mitch McConnell. Mitch McConnell, in my opinion, was trying to... Pro kontext, Mitch McConnell je ten, co dostal teď nedávno, jak se jmenuje? Stroke. Jak si říkala stroke do češtiny? Každopádně, hej. Get senators to impeach me, especially for the second one. And on the first one, he acted very, very slow. He should have gone much faster. A nebo to byl heart attack? Co on vlastně dostal? But Mitch McConnell wanted to, and the senators went up to him, guys that are subservient to him because he gives money. He gives them money. He gives them a lot of money. He raises some money and he gives it to them, and therefore they do what he said. That's the only form of leadership he's got. So last question. If you're elected president again, já nevím, co dostal. What's your number one priority? When you ran last time, you said, I will build a wall. This time, your bottom line top promise to the country. So you can do numerous things at the same time. Of course. But let's say number one is a border and taking hundreds of thousands of criminals that have been allowed into our country and getting them out and bringing them back to their country, Guatemala. By the way, not only the 4 countries that we think of as neighbors, all over the world. Last month we had 149 countries represented. Think of it. Ok, tak jde vidět, že teda doktoři se neshodují na tom, nebo není známý, jestli to byl infarkt, anebo jestli to byla mrtvice. Každopádně to je ten politik, co mluvil do mikrofonu a pak se prostě zastavil a stál tam takto. A on je, pokud se nepletu, předseda Senátu za republikány a velice, velice známý homofob, jakože já ani nevím, co popsat, jakože to je takový ten klasický člověk, co prostě křičí a říká, že prostě takový ten old man yells at a cloud, damn these young LGBT people, I hate them. Jo, tak to je on. We had 149 countries represented, Tucker, from places that many people never even heard of, coming into our country. And they're coming in from mental institutions and they're coming in from prisons. They're emptying out their prisons all over South America. They're emptying out their mental institutions. Terrorists are pouring into our country. We have no idea. I had the strongest border in the history of our country. And I built almost 500 miles of wall. They like to say, 500 miles of wall? A já jsem třeba dítěti schodil pískoviště. Já vůbec nechápu, co je tohle za argument, pro boha. Oh, was it less? No. I built 500 miles. In fact, if you check with the authorities on the border, we built almost 500 miles of wall. And I had another 200 that I was going to build. It's like water. It seeks. And we're going to build another 200. We built it. It was all set to go. All they had to do was install it. It would have taken 3 weeks. And that's when I found out. I said, I think these people actually want open borders. The first thing I would do would be I would seal up the border good and tight, except... Ježmarja. První článek, co jsem otevřel. The vast majority of 458 miles, takže ne 500, were constructed in places where some kind of barrier already existed. Jo, but the power representing structure was far less important. Prostě takže vypadá to nějak takhle v praxi. Takže jinými slovy, za A lidi můžou přecházet volně a za B existují letadla. Letadla můžou přeletět tu hranici. Že jenom aby bylo jasný, valná většina lidí, která je nelegálně v Americe z Mexika,
tak se nedostali přes hranici, jo, to je ta důležitá věc. Tam jde o to, že oni se dostávají tím, že si získají víza, třeba na 2 měsíce, přiletí z Mexika do Ameriky a pak až jim vyprchají víza, tak se nevrátí a zůstanou tam nelegálně. Takže ono se tehdy už jako si všichni dělali prdel z Trumpa, protože ta zeď ničemu nepomáhá, no to je jako úplně k hovnu. On to zastaví třeba 10 rodin, který nedokážou ani získat víza a prostě běží s těma dětma a říkají, prosím, zachraňte moje mimino. A oni ne, zastřelí ho. Tak tam jde o to, že ono to reálně ty čísla nezmenšuje. I come in legally. Do you think we're moving towards civil war? There's tremendous passion and there's tremendous love. You know, January 6th was a very interesting day because they don't report it properly. I believe it was the largest crowd I've ever spoken before. And you know some of the crowds I've spoken before. And like July 4th on the mall, I think they had 1 million people there. But I think that the biggest crowd I've ever spoken before was on January 6th. And people that were in that crowd, a very, very small group of people, and we said patriotically and peacefully and patriotically, right? Nobody ever says that. Go peacefully and patriotically. But people that were in that crowd that day. Ta otázka nezněla, vyprávějte mi příběh z vašeho dětství, ta otázka zněla, myslíte si, že začne občanská válka? Byla první dobrá otázka ze strany takrát Carlsona za celý tenhle rozhovor. Very small group of people went down there, and then there are a lot of scenarios that we can talk about. But people in that crowd said it was the most beautiful day they've ever experienced. There was love in that crowd. There was love and unity. I have never seen such spirit and such passion and such love. And I've also never seen simultaneously and from the same people such hatred of what they've done to our country. So do you think it's possible that there's open conflict? We seem to be moving towards something. I don't know, because I don't know what it, you know, I can say this. There's a level of passion that I've never seen. There's a level of hatred that I've never seen, and that's probably a bad combination. Donald Trump, thank you. Thank you very much. Very much. Thank you. That is a bad combination, by the way. Bad combination. Thank you. Tohle bylo katastrofální, úplně vyhozený čas okna. Je mi líto každýho jednoho z vás za to, že jste to museli přežít, ale na neštěstí vám neřeknu dobrý zprávy, protože jediné, co můžu dodat, je, že podobných rozhovorů a debat budeme poslouchat ještě fakt hodně. Jakmile bude nějaká debata nebo rozhovor nebo cokoliv jiného, na který budu moci reagovat na YouTube, který se bude týkat buď republikánské strany voleb nebo třeba demokratů, nějaký zajímavý rozhovor s Joe Bidenem, tak určitě počítejte s tím, že budu na ně reagovat, protože tyhle volby jsou velice relevantní i pro Českou republiku a uvidíme, jak to dopadne. V pondělí vychází rozbor slovenských voleb, tak se na to těšte, podle mě to bude super. Tohle video pro ty z vás, kteří teď sledují ještě živě, můžete najít na Hero a můžete tam vždycky přispět a podpořit tenhle projekt, takže tak no. Budeš reagovat i na menší rozhovory kandidátů? Samozřejmě určitě budu, myslím si, že to bude zajímavý, ale ne všechny samozřejmě, to zase tak moc mě to nezajímá, spíš bych se těšil, až bude nějaká debata, která bude mezi všema těma kandidátama, samozřejmě jako Trump tam nepřijde, ale těma ostatníma a měl bych šanci na to zareagovat a vysílat to na YouTube, to by bylo úplně skvělý. Takže tak. Proč jsou relevantné pro Českou republiku? No, protože Česká republika dělá obchod s Amerikou, zároveň se kulturní války v Americe často předjínají do České republiky a taktéž nezapomínejte, že pokud Amerika něco posade, jako například, nevím, dá až moc prostoru Číně nebo jiným zemím, Rusku, nebo třeba přestane podporovat Ukrajinu, tak samozřejmě to má dopady na Českou republiku. A proto jsou tyhle volby poměrně důležitý. Jo, pokud vyhraje Trump, tak Ukrajina může zapomenout na to, že bude dostávat tanky anebo nějaký zbraně. To neexistuje pod jeho iniciativou. Takže tak, hele, ještě jednou děkuji moc krát všem za sledování tohoto pořadu a já se s vámi loučím a jdu si užít krásný večer. Mějte se všichni krásně a čus. Budu předstírat, že jsem právě neviděl otázku Jiřího Šturmy v chatu. Ahoj.